Jsem ještě požádal, aby jsme 5 minut počkali jako akademickou pětiminutovku pro později příchozí, aby někdo o nic nepřišel, tak ještě 5 minut počkáme. Českých institucí, které přímo spolupracují smluvně s CERNem. A vzhledem k tomu, že do CERNu už jezdím a do evropských laboratoří částicových už jezdím 25 let, tak jsem byl požádán vedením Kulturního domu, abych vám o tom něco pověděl. Scházíme se zde po druhé. První setkání, nevím, jestli jste tu všichni byli, asi ne, se odehrálo v době spuštění CERNu, kdy toho byly plný noviny a lidi často nevěděli, o co se jedná, tak jsme se snažili tady povědět o tom s prezentací, s povídáním, s odpovědi na otázky, aby lidi získali obecný přehled, co se vlastně v CERNu děje, k čemu tohle laborator slouží. Takový pan Jiří Grigár to má daleko jednodušší. On popularizuje hvězdičky. Má to jednodušší v tom, že hvězdičky každý vidíme. A určitě každému z vás se stalo, že za krásně teplý noci, kdy nad vámi ty hvězdy jsou tak blízko, že máte pocit, že do nich můžete šánout, tak se každý člověk někdy zamyslel nad tím, co tam je, kam to vede, jak je to daleko. A vzhledem k tomu, že to vidíme, tak si umíme ledasno představit. Ty malinký breberky, které se nacházejí v atomu, nevidíme a tudíž je to pro lidi naprosto neznámá záležitost. Přesto je to pravděpodobně důležitější než ty hvězdičky a než kosmologie, i když v posledních letech nezbývá vědcům než úce spolupracovat, protože obě jední obory se dostaly na hranice svých možností a vzhledem k tomu, že hmota je uspořádaná podle stejných zákonů, tak ten mikrosvět i makrosvět spolu velmi úzce souvisí a ta spolupráce, aby to mohlo pokročit dál, není dál možná. Protože předpokládám, že tady jste všichni na tom prvním setkání nebyli, tak pro to, aby jste, ty, co jste se s tím seznamujete prvně, abyste do něj přišli, tak v krátkosti zopakuji to, co jsme už tady jednou povídali. Takže na začátek pustím takový krátký film na seznámení, abyste si uměli představit, jak Evropská laboratoř největšího částicového výzkumu hmoty vypadá a co se tam asi děje. CERN je postaven na polovinou na francouzském území a polovinou na švýcarském. Má to mnoho důvodů. CERN byl založen v roce 1954, krátce po válce, kdy, jak si bylo známo, no vědělo se, že vítězné mocnosti Amerika a Rusko si rozebrali tehdejší největší částicové nebo jaderné fyziky jako válečnou kořist a rozbombardovaná Evropa neměla nic. Takže tehdejší vědci se spojili dohromady a řekli, musíme konkurovat, musíme pokračovat. A hledalo se místo, kde by takové vědecké zařízení mohlo se postavit. Bylo to podmíněno několika podmínkám. Za prvé, musela to být bohatá země, aby vůbec se takové zařízení mohlo postavit, protože stojí strašně moc peněz. Po zkušenosti z války to mělo být, nebo muselo to být neutrální místo a další podmínka, aby bylo seismicky stabilní, protože to je nesmírně velké zařízení a citlivé na otřesy a po hledání se našlo ideální místo, neutrální Švýcarsko, bohatá Ženeva a naplaveniny a velké území kolem Ženevského jezera mezi pohořím Jura, které je velmi staré, a pohořím Alpy. Takže poměrně slušně stabilní, přesto se tam před několika lety
Proběhlo zemětřesení o síle 4, bylo to pro všechny překvapením, ale vzhledem k tomu, že se s tím počítá při výstavbě, tak všechny tyhle ty zařízení, které váží tisíce tun, tak musí odolávat zemětřesení až do výše, se počítá až do 6. Takže to se tady naštěstí nestalo. Tak to je jenom krátce na úvod, proč se CERN postavil v místě, kde dneska stojí. CERN, uvidíte za chvíli, je to zkratka Center European Research Nuclear. Uvidíme to ještě, jak to vypadá ve francouzštině, a je to překladu Evropský výzkum jaderného, nebo Evropský výzkum jádra hmoty. Těch překladů je celá řada. Tento jméno jaderný se už dneska nepoužívá. Někdy během přednášky si vysvětlíme proč. Jo, ještě řeknu, vidíte na seznamu, něco zopakujeme z minula, a vzhledem k tomu, že ta dnešní přednáška by se měla týkat hodně toho, co se za 10 let v CERNu vybádalo, tak jsem to rozdělil na určité oblasti. Co se nepodařilo, to samozřejmě do toho patří, pak co se podařilo. Obavy a fámy na přednáškách, kde potom probíhá na závěr otázky, tak jsme velmi často dotazováni na nebezpečí tohoto výzkumu, protože se zde jedná o velké energie. Přispívají tomu novináři, spisovatelé, určitě jste slyšeli Dan Brown se svými Anděly a démony, přímo se ten román týká CERNu, ale jsou to všechno smyšlenky a my se snažíme vysvětlovat, že tomu tak není a že žádné nebezpečí nehrozí. Tak si něco povíme o očekávání, co se vlastně očekává, když se vložilo tolik peněz do výzkumu, jestli se něco najde, a potom, co CERN skutečně přinesl pro blaho lidstva. Projíždíme podél břehu Ženevského jezera. Za námi je 1000 km jízdy, před námi Ženeva. Nás sem tentokrát nepřivedl ani slavný autosalon, ani banky, ani exkluzivní rodinky. Ale fyzika. Jsme na severozápadním okraji Ženevy, na dohled od ženevského letiště. A od majestátního Mont Blancu. Kdyby se vás někdy někdo zeptal, kde je hlavní město fyziky, pak je to bez pochyby právě zde, v CERNu, v Evropském středisku pro částicovou fyziku. Téměř 7000 vědců z více než 80 zemí světa. CERN má 20 členských zemí. Mezi ně patří už 11 let i Česká republika. Toto je jedno z cernských budov, ve které máme své útočiště. Máme tady místnost, která je prakticky naším druhým domovem, teda ne domovem domácím, ale domovem pracovním. Vy se podívejte, jsou tam lidi, kteří tady sedí a pracují. Co přitahuje fyziky z celého světa právě do CERNu? Obrovské úsilí odhalit tajemství hmoty. Právě v CERNu, 100 metrů pod zemí, vzniká největší urychlovač světa. Pachomí strany má lidem pomoci udělat další krok na cestě k podstatě hmoty. Nejen té pozemské, ale i celého vesmíru. Příjezd do CERNu je jednoduchý a triviální. Nehledte na spartánskou výbavu, fyzikové ostatní jako většina našich vědců. Potřebují ke svému životu docela skromné základní podmínky. Udevřeme notebook, počkáme až naběhne a zastrčíme sítěvý kabel. A jsme připraveni pracovat ve světové části celé laboratoři v CERNu. To hlavní v CERNu se ovšem odehrává v podzemí, ve 27 km dlouhém kruhovém tunelu budoucího urychlovače. Sem vede 100-metrová přístupová šachta. Stojíme v největší umělé jeskyni Evropy. Ještě nezbytné bezpečnostní pokyny od technického koordinátora experimentu Atlas, Marcia Lesiho. Jsme tu právě včas. V tomto 6-metrovém modulu je kus české práce, stejně jako na celém budovaném obřím zařízení zvaném detektor Atlas.
Jak se má skoordinovat práce 1700 fyziků a 100 techniků ze 33 zemí Evropy na konstrukci něčeho, co se ještě nikdy nestavilo? Lidé se prostě spojili na cestě ke společnému cíli, kterého chtějí dosáhnout fyzikové. A to je jejich hnací síla. Tím společným cílem je odhalení nových částic. Něčeho, co nikdo nikdy vlastníma očima neuvidí, protože je to nepředstavitelně malé. Pátráme po české přítomnosti v CERNu. Tato skupinka našich elektroniků připravuje zdroje napětí pro část detektoru PLAS. Zdroje vyrobila Tesla Praha a získat zakázku pro CERN, to je znám také nejvyšší kvalitě. A vedoucím týmu budujícího jednu část budoucího detektoru je Čech. Zde máte možnost vidět spodní část jednoho z válců hadronového kalorimetru Tyrkal, což je vlastně největší detektor detektorového komplexu Atlas. Tady je celé monstrum zvané detektor Atlas. Zatím jen pomocí počítačové animace si můžeme prohlédnout část, o níž hovořil doktor Leitner. Střední část detektoru po dokončení montáže spočine uprostřed obřího komplexu Atlasu. Tato cesta 18 modulů, podepřená speciálními podpěrami, je připravena k transportu do experimentální jeskyně Atlas počátku příštího roku. Do Atlasu přilétají z opačných stran urychlené protony. Detektor má zachycovat částice nově vznikající při jejich srážkách. V superčistých provozech rožnovské firmy ON Semiconductors, dřívější Tesly se zámluvě, vyrobili vodičové pixelové detektory. Ty budou zachycovat vznikající částice do nejvnitřnější části ohromného Atlasu. Českými specialisty máme velice plodnou vědeckou spolupráci, ale i výborné mezilidské vztahy už od samých začátků tohoto projektu. Výzkum a vývoj pixelových detektorů probíhal za spolupráce mnoha zahraničních pracovišť ve fyzikálním ústavu naší Akademie věd. Celý budoucí pixelový detektor na Atlasu musí být schopen zachytit 5 miliard vznikajících částic každou sekundu. Metody pro zachycení, zpracování a zobrazení nově vznikajících elementárních částic byly původně určeny pro základní výzkum. Nové možnosti přinesly do řady oborů. Pomocí nich třeba v medicíně sledujeme funkce orgánů a jejich poruchy. Je to známá magnetická rezonance nebo pozitronová emisní tomografie. Stavba Atlasu za české účastí jde kupředu. Pracuji teď už šestým rokem s českými kolegy a spolu jsme už postavili taky ten hezký kus, který jste viděli tamhle dole. Sledovat záběry těchto kamer z průběhu stavby Atlasu na superurychlovači LHC můžete i vy na webových stránkách CERNu pod heslem Experiment Atlas. Součástí Atlasu jsou i mohutné magnetické cívky toroidy. Jejich úkolem je vytvořit velice silné magnetické pole, v němž se vznikající částice budou pohybovat. V hale číslo 180 jsme na sestavování toroidů zastihli pozornou skupinku ruských fyziků a techniků. Důkladná tepelná izolace je nutná. Cívky ze supravodičů jsou chlazeny kapalným heliem o teplotě minus 271 stupňů Celsia. Superurychlovač LHC, český velký hadronový srážeč, kruh s obvodem 27 km. Sloupy protonů letící v jeho vakuových trubicích proti sobě se urychlují a získají tak postupně ohromnou energii. Aby se udrželi uvnitř trubice, musí být pro jejich vychylování po celém obvodu urychlovače přes 12 supravodivých magnetů. Toto je kabel pro 13 000 ampér, ze kterého jsou navinuty magnety pro LHC. Skládá se asi z 20 drátů o průměru 1 mm a každý drát obsahuje přibližně 250 000 supravodivých vláken z neoptitanu. Supravodivý magnet měří 15 metrů a váží 35 tun. Každý ze všech 1200 kusů se pečlivě testuje ještě na povrchu. Vidíme tady pana kolegu, který zrovna montuje elektrickou část kryogenních ventilů, to je tahle ta část, která bude do budoucna ovládat kapalné helium. Kabely, které pracují při pokojové teplotě, jsou chlazené vodou. Celý tento systém je navržený do 15 000 ampér. Stejně jako v mnoha dalších případech musí i u supravodivých magnetů technici řešit řadu problémů. Například je provést sváry nerezových nádob magnetu tak,
aby nedocházelo k úniku mrazivého kapalného helia. Magnet pracuje při teplotě 1,9 Kelvinu, což je přibližně minus 271 stupňů Celsia a je izolovaný superizolací. Pro snížení přítoku tepla máme tepelné stínění, které je z hliníku a ochlazované chladným plynem touto trubkou. Také supravodivé magnety nacházejí uplatnění v mnoha oborech techniky, například ve vlacích na magnetickém polštáři. Prototypy rychlé dopravy začkat zkoušejí už dnes. Náš den v CERNu pomalu končí. Hluboko v podzemí výzkumných gigantů se jako ohromná skládanka dál rodí obří detektor Atlas. Za 4 roky se v něm srazí první protony a detektor začne poskytovat první data. Fyzikové v něm budou hledat odpovědi na spoustu otázek. Odkud se bere hmotnost částic a proč je právě taková, jakou pozorujeme? Co tvoří chybějící hmotu ve vesmíru? Má náš prostor více rozměrů než 3? Možná ty správné otázky ještě ani neumíme položit. Jedno je jisté, nový urychlač a citlivé detektory dovolí fyzikům rozkoumat ty energie, které byly zatím nedosažitelné. Jak se data z detektorů zpracovávají a o čem vlastně vypovídají, se dovíte v některém z příštích Popularisů. Viděli jste a slyšeli jste tady celou řadu nových informací a některých se budeme ještě dál do hloubky povídat a budeme si je rozvádět a zpřesňovat. Takže tady máme celý název ve francouzštině Conseil européen pour la recherche nucléaire. Dneska se to překládá Evropská laboratoř fyziky částic, přestože slovo nukleus z latiny víme, že je jádro, vysvětlíme si potom proč. V roce 1954 se rozhodlo, že se tedy CERN začne stavět. Zakládajících států tehdy bylo 12, bylo vyřazeno Německo jako původce války a dlouho trvalo, než bylo umožněno, aby Německo vstoupilo jako účastnická země do CERNu také. Důvody jsem řekl, unik mozku do USA, do Sovětského svazu a vrátit Evropě vedoucí místo ve fyzice. Takže tady je mapka, kde CERN leží. Je to na vyústění Ženevského jezera. Tato část je Francie a tato část je Švýcarsko. Takže jsme přeskočili. Nesmí chybět ženevský vodotrysk. Ženevské letiště a samotný CERN leží tady v tomhletom trojúhelníku. Tady vidíte, probíhá hranice mezi Švýcarskem a Francií. Pro zajímavost, jedna část ještě je taky ve Francii, kde je velká část tzv. Francouzského CERNu a často denně několikrát přejíždíme hranici. Je to už tak tomu uspůsobený, takže žádné celní se neděje, máme volný průjezd a jsou tam speciální silnice. Tady vidíme všechny spolupracující země. Ty modře označení, to jsou přímo účastnické státy. Z názvu je patrné, že je to Evropská laboratoř, takže Rusko, Amerika, Kanada, Austrálie, Indie a řada dalších zemí nejsou přímo účastníci, ale už se spolupracují smluvně s CERNem také. Takže dneska na základním výzkumu hmoty se podílí dneska skoro celý svět. Tohle je předvstupní částí do CERNu. Zde jsou všechny vlajky účastnických zemí, které se tam účastní. My jsme na ne prvním, ale na posledním místě, protože ve francouzštině to začíná písmenkem P, Čekem. Tady vidíme pohoří Jura, o kterém jsem mluvil. To je ta deska mezi Jurou a Alpama, která je na druhé straně, kde je taky vidět Mont Blanc. Pardon, zapomněl jsem ukázat, tam co tryskal ženevský vodotrysk, tak za něm byl vidět Mont Blanc. A tohle to je část CERNu, která ještě pokračuje kousek směrem sem. Tady je ten hlavní vstup.
A tahle část je nově vybudovaná, tam se postavil ten nový největší detektor na světě, detektor Atlas, o kterém si budeme hodně povídat. Na mnoha experimentech v CERNu se podílí přes 100, nebo dneska už 200 fyziků a inženýrů v České republice z Fyzikální ústav Univerzita Karlova, Univerzita Palackého v Brně, řada ústavů a ještě řada dalších i na Slovensku, takže těch lidí je poměrně dost. Můžu říct, že se skoro všichni známe. V roku 2008 došlo k významné události, jak můžeme číst, a spustil se největší urychlovač na světě, do té doby postavený, který uvolňuje největší energii, jaká kdy byla na Zemi vyrobená. Je to proto, aby se fyzikové dostávali čím dál tím víc do hloubky, co je vlastně v jádře a co je další část tisíc, aby se poznali, jaké jsou zákonitosti ve hmotě. K tomu se ještě pak vrátím jenom v rychlosti. Tím urychlovačem běhají zvuky částic, které se srážejí pod tou velikánskou energií a jejich frekvence těch srážek je 40 MHz. Pak si to rozvedeme přesně, tady to nebudu, to bych musel k tomu povídat hodně moc, pak se k tomu vrátíme. Tady je znázorněná nebo měřítko těch nejvzdálenějších vesmírných galaxií až po ty nejmenší částice mikrosvětu po leptony. Není to měřítko lineární, ale je to, jak vidíte, exponenciální. Tady někde se vyskytuje člověk a jde to až na rozměry 10 na minus 18, co je dneska možný rozpoznávat. A 10 na 24 odpovídá 13,5 miliardy let stáří vesmíru. Tady je, jak se vyjadřuje energie, my jsme zvyklí na džauly, ale částice i fyzikové používají elektronvolty. Jeden elektronvolt, energie jednoho elektronvoltu znamená, že částice, v našem případě proton, je v elektrickém poli urychlen o energii jednoho voltu. A potom samozřejmě pro ty větší energie jsou následky, násobky. Tady u tohohle toho se trošku zastavíme, aby jsme si uvědomili, jak to vlastně s těma energiema a jak to s těma silama je. Připomenu Einsteinovu rovnici, která se rovná mc na druhou, to znamená hmota krát rychlost světla na druhou, že vynásobeno je to strašně vysoké číslo. A můžeme si na tom uvědomit, jak atomová energie je ohromná. Možná ne, je to tak strašně velký, že si to ani uvědomit nelze. Jsou rozpoznány čtyři síly, nebo čtyři interakce ve hmotě, a to je silná jaderná, elektromagnetická, slabá jaderná a gravitační. Když si vezmeme relativní sílu pro silnou jadernou, která váže jádro k sobě, protony, kvarky v protonu, a označíme jedničkou, tak síla gravitační je 10 na minus 39, což je nepředstavitelně malinký číslo. Kdybychom to obrátili a tu relativní sílu bychom dali, přiřadili k té gravitaci jedničku, tak ta silná jaderná je 10 na 39. Gravitaci všichni známe, stačí spadnout z metru a už to často velmi velice citelně bolí. A když si to vynásíme exponentem 10 na 39, tak si můžeme velmi vzdáleně představit, kolik energie je skryto v jednom atomu. Je to nepředstavitelně velké číslo. Co se v CERNu provádí? Provádí se studium nejmenší struktury hmoty naší přírody, elementární částice. Už dávno se ví, že nejmenší, dlouho se myslel, že nejmenší částečka je atom, který se skládá z jádra, to znamená z protonu a neutronu, a kolem obíhají elektrony ve velké vzdálenosti. Pokud byste si představili jádro, to znamená ten proton, jako velikost 10 cm míč, tak nejbližší elektron bude mít
rozměr 0,1 mm a bude obíhat ve vzdálenosti 10 km. Takže 99,99% atomu je vlastně nic, je prázdno. A to, proč to vnímáme jako hmotu, jako tvrdou hmotu, do které narážíme, to jsou ty strašně velké síly, které vzájemně mezi sebou působí. A jak se zkoumá, tak jak se vlastně dovnitra hmoty? Jiná možnost není než takzvaná destrukční technika. Když chcete poznat, jak je udělané auto, tak vedete nářadí a to auto rozeberete. Na menší věci se použije lupa, pak mikroskop, ale do atomu přes mikroskop se dívat nemůžeme, protože atom je menší než vlnová délka světla, tudíž ta informace přes světlo se k nám nedostane. A jediná možnost je ten atom rozbít. A rozbije se tak, že se právě musí vynaložit taková energie, aby se porušily vazební síly mezi tím protonem a mezi tím elektronem, a pokud se jde ještě dál do nitra toho protonu, tak se musí použít ta elektrosilná nebo ta silná jaderná síla, která je nesmírně veliká, aby se ten proton rozbil. Dělá se to tak, že se v tom urychlovači pustí dva protony proti sobě a při té srážce se rozbijou. Proto se to urychluje na takhle velké energie. A je tu ještě jeden paradox, čím menší částice se zkoumá, tím větší vazební silu je držená pohromadě. Proto musí být čím dál tím větší zařízení a silnější urychlovač, aby jsme se do toho nitra hmoty dostávali. Tady jsme si řekli, ke studiu používáme urychlovače částic. Dříve se urychlovače nebyly technické možnosti, tak se používalo kosmické záření, které k nám přichází z kosmu a který je nositelem takhle velkých energií. Dneska se ty urychlovače stavějí pod zemí z několika důvodů. Jednak je velmi drahé vykupovat pozemky na povrchu, protože ty rozměry jsou značné. Tady jsme si řekli, že čenský urychlovač je dlouhý 27 km, je to kruh ve 100 metrový hloubce. Další důvod je ochrana před kosmickým zářením, protože to proniká jako velké energie do poměrně velké hloubky a kdyby se to účastnilo těch srážek, tak by to fyzikům zkreslovalo představu, co se vlastně při těch srážkách děje. A pak třetí další důležitý důvod je ochrana před radiací, protože při těch srážkách samozřejmě vzniká poměrně silná radiace a je životu nebezpečná. Urychlovače jsou dva druhy, kruhový a lineární. Ty kruhový mají tu výhodu, že tam může běhat proti sobě množství těch částic, když to při tom lineárním běže jenom jeden a jeden proti sobě a ta četnost srážek se velmi výrazně sníží. Takže ty kruhové urychlovače jsou výhodnější pro množství srážek, že se z toho nabere daleko větší množství dat, ale zase mají řadu nevýhod jiných, protože při tom zahybání do kruhu se ztrácí množství energie, takže na těch lineárních urychlovačích je možné dosahovat vyšších energií. Tady je na obrázku znázorněno, jak to urychlování probíhá. Je to, nejlíp si to představíme jako surfování na vlně. Tu energii dodá tomu surfistovi sklon na vlně a gravitace, že ho posouvá dopředu a urychluje. Stejně je to s tou částicí, která probíhá takzvanou urychlovací kavitou, která je vysokofrekvenčně napájená a tady vznikne silný elektrický pole, takže tu částici popadne a popostrčí kousek dál, tady urychlí zase o to víc, stejně jako na této vlně. A ve výsledku ta částice, která tady vstoupí, tak ve výsledku nabere energii daleko vyšší. Ona se nepatrně zvýší svoji rychlost, ale skutečně ho nepatrně. A protože se jedná o rychlosti blízké rychlosti světla, tak je jasný, že ta rychlost nejde zvyšovat do nekonečna. Ale představme si to tak, jako kdybyste běželi, co nejrychleji můžete, už to prostě víc nejde. A teď běžíte kolem někoho, kdo do vás strčí, tak vy neběžíte o nic rychleji, úplně nepatrně, to je neměřitelný, ale přeberete energii toho, kdo do vás strčí. A ten princip urychlování je stejný u těch urychlovačů. Tak, tady se můžeme podívat, že takový urychlovač jsme měli všichni nedávno doma. Televizní obrazovka je malým urychlovačem,
která urychluje elektrony z katody na stíních obrazovky. A je to úplně stejný princip, akorát ty energie jsou daleko menší. Další urychlovač máte v mikrovlnné troubě. Magnetron je takový urychlovač, který vlastně ta urychlovací kavita zase se jedná o daleko menší energie, takže je to nesrovnatelný, ale ten princip je stejný. Tady se můžeme podívat, pardon. LHC, to je ten urychlovač, zkrátka Large Hadron Collider, velký hadronový srážeč, jsou protony urychlovány na 3500 miliard voltů. To je nepředstavitelné číslo, ale odpovídá to těm elektronvoltům, které jsme si ukázali na začátku. Tady ještě ukážu na tomhle obrázku. To je znázemný urychlovač, kde se pustí z jedné strany záporné částice, z druhé kladní. To byl původní urychlovač, který byl celý minulé, elektron-positron collider, takže se z jedné strany pouštěly elektrony, z druhé strany pouštěly pozitrony. Tohle to jsou ty urychlovací kavity, tohle to jsou fokusující zahybací magnety a to jsou fokusující magnety. Pak si vysvětlíme, co to znamená. A v těch srážkových místech se srazejí a tam jsou postaveny velikánský detektory, který zkoumají, co se vlastně, jaký produkty vznikly a co se stalo. Tady znázorněno přímo ten zemský urychlovač Švýcarsko, Francie, položí Jura, Alpy a ve 100-metrový hloubce je 27 km a tady jsou znázorněny tunely směrem k Zemi, kde jsou umístěny 4 největší experimenty Atlas, Alice, LHCB a CMS. Tak si o nich povíme taky něco trošku víc. Tohle to je valín urychlovače. Je umístěn ve francouzském CERNu a je tam stále celá řada lidí, protože takzvaně ukočírovat urychlovač je velmi složitá záležitost. Pro zajímavost pozná se na něm třeba přitažlivost měsíce. Ten svazek se díky slapovým silám vychýlí až o milimetr a je potřeba potom elektromagneticky korigovat, protože ty srážky probíhají v tisícinách milimetrů a ten milimetr už by samozřejmě způsobil, že se ty svazky minou. Tady je znázorněný největší detektor Atlas. Pro zajímavost tady také proti tomu je velký člověk. Ten detektor je dlouhý 40 metrů a 20 metrů vysoký. Je to ohromný válec, váží přes 7000 tun a je složen z několika vrstev. Ten nejmenší, to je dráhový detektor pro částice, které vzniknou na několik málo pikosekund, takže ulítnou pár milimetrů až centimetrů a je potřeba detekovat. Pak je větší detektor, to je tzv. Silicon tracker, který měří přesné dráhy částic, které uniknou do větší vzdálenosti. Ty přesnosti měření se zase dějou v tisícinách milimetrech. Ty částice, které se srážejí, jsou elektrický, mají elektrický potenciál, buď kladný nebo záporný. A tady ta část je magnet, velmi silný, tohle to jsou také magnetické cívky. V tomto magnetu je síla magnetického toku 6 tesla a v těch cívkách 4 tesla. Je to proto, protože v tom magnetickém poli se ty částice po tou ohromnou energii, který vlítnou někam ven, tak se zakřivujou. A z toho zakřivení se potom dá spočítat celá řada věcí, které fyzikové potřebují. To červený je hadronový kalorimetr, o kterém jste v tom filmu už slyšeli, viděli, a ty modrý to jsou tzv. Myonové detektory, protože myony jsou velmi energetický a proniknou veškerou hmotou a utíkají dál a zase jejich energie je potřeba přesně změřit. Tohle už je ve skutečnosti, jak vypadá celý ten detektor Atlas. Tady je zase člověk, který se tam na tom podílí, na té montáži. A tady po těch kolejích tam odjel ta centrální část hadronového kalorimetru. To jsou ty magnetické cívky, které jsou podchlazené na heliovou teplotu, aby v nich, tak jak bylo řečeno, tekl proud 8000 A na získání toho silného magnetického pole v supravodivém stavu.
Srážka dvou protonů, jak si to fyzikové představovali na počítačové simulaci. A tohle už potom vypadá, jak je to po počítačovém zpracování, jak to vypadá ve skutečnosti. Takže tak se to ani až tak moc nelišilo od teorie. Tady něco z teorie, jak je složená hmota, jak působí ty silné síly, elektromagnetické síly a slabé síly. A někde tadyhle Higgsův bozon, to je ta částice, která se očekávala, že se na ní přijde, že se vyskoumá. To je zase něco z teorie. Fyzika dneska pracuje s takzvaným ze standardním modelem, který se snaží popsat veškeré děje, které se dějou ve hmotě. Má to celou řadu úskalí, o tom si za chvíli taky povíme. Jo? Takže tady vidíme hmotu, atom, jádro, elektrony a všechno to dál se ještě rozděluje na další menší a menší menší. Nejmenší kvarky, ale i ty jsou ještě menší. Dneska je rozpoznáno a zdetekováno ve hmotě skoro 200 podčástic anebo jejich vzájemných interakcí. Takže věci už pronikly poměrně dost hluboko a přesto, že se očekávalo, že se to bude čím dál tím víc vysvětlovat a bude to čím dál tím jasnější, tak je to obráceně. V 60. letech si fyzikové mysleli, že už hmotu prozkoumali, že ta stavba jádro, elektrony, že už je konečná. A čím víc se dneska vyskoumá, tím víc otazníků vzniká a tím větší potřeba jít dál do hloubky a zkoumání, co se v těch částicích děje. Tak, tady jsou určitý výhody, nebo proč se spolupracuje, tak je to možnost na účasti na unikátním výzkumu, možnost účastnit se na rozvoj technologií, nová lékařství, aplikace v lékařství, dopravě, výpočtové technice, přístupu k informacím, energetice, pak další je velmi významná část zvyšování kvalifikace mladých výzkumníků, techniků a možnost získávání unikátních zakázek pro průmysl. Tady řeknu pro zajímavost třeba zajímavou filozofii při obchodování, protože ty věci stojí strašně moc peněz a všechno to platí vlastně daňoví poplatníci z celého světa dneska. Tak je snaha těmi penězi neplýtvat. A pokud se osloví nějaká firma, aby dodávala finální výrobky nebo i suroviny, tak je snaha docílit, aby ta cena byla co nejnižší. Česká republika, jak jste slyšeli, se podílela velmi významně na výstavbě hadronového kalorimetru. Odebralo se z našich oceláren 24 000 tun železa z Vítkovic a z Berouna, z Královodvorské strojírem, kde se upravovaly na velmi přesné míry. A podmínka byla, že ta cena bude tak sotva pokrývat materiál, to znamená výrobní ceny bez jakékoliv marže. A ty podniky se dlouhou dobu bránily, protože říkali oprávněně, čem budeme platit naše dělníky, a dlouho jsme jim vysvětlovali, že jakmile se ocitnou v CERN-kurýru, ten časopis CERNu, který je distribuován po celém světě, a bude tam napsáno, že dodávali železo české firmy, tak se jim od té doby nebudou stačit pokryt zájem z celého světa na dodávky dál. Skutečně se to splnilo a tahle ta reklama zadarmo jim vlastně zmnohonásobila obchody do celého světa. A tohle je filozofie CERNu, aby se zlevňovala tahle ten základní výzkum, který stojí strašně moc peněz. Tady vidíme pohled do samotného urychlovače, do těch 27 km průměr kruh, který je 100 metrů pod zemí, kde je takováhle chodba osvětlená. A tady už je namontovaný ten nový urychlovač, který tady vidíme. Všimněme si to v obrázku, budeme to potřebovat pro další povídání. Jak bylo řečeno, ten jeden magnet váží 23 tun, je 15 metrů dlouhý a tohle to jsou dvě ty trubice, v kterých vede vákuum a tudy má proudit potom ty protony jedním směrem a druhým směrem. Je to celý podchlazený na heliovou teplotu, to znamená, jak tam bylo řečeno, minus 271 stupňů Celsia. Mimo to převádí 7000 ampér pro napájení supravodivých magnetů, celá řada elektronických vodičů, hlídacích pro ventily, pro napouštění kapalného helia, kapalného dusíku
hlídá to spoustu věcí. A jak je známo, když se něco podchladí, tak se to smrskne. To znáte určitě z fyziky, ze školy i z praxe. A pro vaši zajímavost, na tom 27-kilometrovém okruhu dojde ke zkrácení celého toho kruhu o 28 metrů. Takže je patrný, že každý tenhle přechod musí být takzvaně flexibilní a musí umožnit tepelný dilatace. A ta spojka je nesmírně komplikovaná a složitá. Říkám vám to proto, že za chvíli se dostaneme do situace, kdy krátce po spuštění došlo k CERNu k velký havárii a bylo to právě způsobený tím, že jedna nebo dvě ty spojky nebyly jako kvalitně udělány. Jo? Takže to jenom připomínám, pak si o tom budeme povídat dál. To je technička v cernském tunelu. Takže takhle se tam jezdí takovou vláčkem takovou na této vrchní koleji. Motoráček a táhne za sebou ty magnety a to případně nějaké jiné věci. Slážeč a další technici, který postupně musí procházet celým tím urychlovačem. Takhle se tam jezdí do práce na kole nebo elektromotorkou, protože několik kilometrů by trvalo hodně dlouho. Spouštění magnetu speciální šachtou se 100-metrový výšky do tunelu. Takhle vypadají ty urychlovací kavity. Některé parametry. Proto, aby se nabralo co největší množství dat při těch srážkách, tak představ jsem si, kdy tam probíhal jenom jeden a jeden proton proti sobě, tak se zpravidla světa, ty protony jsou tak nepatrný, že se zpravidla minou. Aby se zvýšil počet srážek, tak se to dělá několika způsoby. Jednak se to množství těch srážecích zvuků zmnohonásobí, takže tam neběhá jenom jeden a jeden proton, ale běhá jich tam 2808 zvuků a v každém tom zvuku je 10 na 11 protonu. Zkuste si to představit, jo? A tohle jsou ty zvuky, kterých je po obvodu 2808 v jednom, 2808 druhým, 10 na 11 protonů v každém zvuku a mají energii tu finální, na které je urychlovač počítaný 7 elektronvoltů. Těch prvních 6 let, kdy to bylo v provozu, tak to šlo na energii 3,5 elektronvoltů, protože se s tím fyzikové učili pracovat a nebyla jistota, že nemůže dojít k nějakému poškození havárii, tak se šlo na poloviční energii. Další, co je potřeba, ty částice v místě srážky stlačit na co nejmenší průměr, protože ty částice mají stejný elektrický potenciál. Tak si určitě dobře pamatujete ze školy, že na ně působí odpudivý síly, takže pokud běží, tak se rozbíhají. A aby se zase tlačili k sobě, tak se to děje takzvanýma fokusujícíma magnetama, to jsou kvadrupóly, sextupóly, oktopóly, magnety, které tlačí zpátky ty částice k sobě. Takže v okamžiku ty srážky je ten svazek těch 10 na 11 protonů stažen na 16 000 mm. A přesto ta hustota je pořád ještě tak malá, teď zase řeknu přirovnání. Představte si, dva myslivci stojí ve 100-metrové vzdálenosti proti sobě na poli, mířejí na sebe brokovnicema, naraz vystřelej a ty brokovnice, ty broky, mají určitý rozptyl, stejně jako ty protony, jako ty částice. A logicky je, že se z naprostý většinou jenom nepatrný množství se jich srazí. Takže z těch 200 milionů protonů, které jsou v tom jednom benchi proti sobě, se srazí pouhých 20 protonů. Ty ostatní se vynou a čekají na další oběh. Po 10 hodinách, kdy se tam takhle vzájemně vyklučou, je ta výtěžnost už tak malá, že se ty svazky odvedou magneticky do skály a ten urychlovač se nabije novými čerstvými částicemi. Tady je převod energie protonu na rychlost v jednotkách absolutní rychlosti světla, takže jeden elektronvolt má rychlost v absolutní rychlosti světla 5 desetitisíci, zatímco 7 tenů už je
9,9 a 1,1, čili už se to blíží skutečně absolutní rychlosti světla. Přidává se rychlost, ale je to nepatrně. No. Takže to je, budeme pokračovat. Pardon. Tady je znázorněný, jak vypadá detektor Atlas 100 metrů pod zemí. Tohle to jsou obslužní spouštěcí jámy. Jedna má průměr 40 metrů, jedna má průměr 30 metrů a tahle ta šachta je pro výtah. Člověk je takhle velký. Tady tu ryba vede ten urychlovač. Takhle to je asi jiný obrázek, jak to vypadá pod zemí. Tohle to nahoře jsou obslužní budovy. Takhle to vypadá schematicky. Detektor Atlas, detektor ICMS. To jsou nejdůležitější detektory na celém urychlovači. Budeme se ještě dál o nich potom povídat. Tady pár obrázků z toho, kdy se budovala kaverna ve 100-metrový hloubce pro budoucí detektor Atlas. Tohle už když se stavělo, tak to jsou lyžiny, na kterým to potom celý spočívá. Pro zajímavost je všechno je to vyrobené buď z nerezu, nebo z duralu. Je to kvůli tomu, aby ty všechny materiály nesměly být magneticky aktivní. Protože celý se to měří ve velmi silným magnetickým poli a ty železný materiály by zkreslovaly, by tvořily nelinearitu toho prostoru pro měření. Takhle vypadá, jak se spouštěla jedna z těch 8 magnetických cívek. To potom už skládání. Takhle vypadalo podzim roku 2005. Podzim 2006, jaro 2007. Tohle je montáž dráhového detektoru, který se vyráběl v Oxfordu. Tak to je podobný obrázek, který už jsme tam viděli. Tady ještě je ukázka vnitřního detektoru, to je ten, který jsem říkal, že měří částice, které velmi krátce po vzniku zaniknou, trvá jenom pár pikosekund a ulítnou pár milimetrů až centimetrů. Tyhle ty části detektoru mají jakoby tu nevýhodu, že v těchto místech je velmi silná radiace a musí se poměrně často vyměňovat, protože se tou silnou radiací veškerý polovodiče znehodnotí. No. Ten samotný detektor v průřezu vypadá tak, že tady uvnitř je ten pixelový stripový detektor pro částice s krátkým poločasem rozpadu. Tohle to je dráhový detektor, elektromagnetický kalorimetr, hadronový kalorimetr, magnet. A tohle to jsou myonové detektory, které chytají částice, které doletnou nejdál. Ještě jednou obrázek, jak to vypadá. A tady je potom počítačová simulace, nebo počítačová rekonstrukce srážek, které vzniknou při tom jednom jetu, při té jedné srážce. Takže tady se rozloučíme a budeme pokračovat. Vlastně, proč jsme se tady dneska sešli, co se v CERNu událo, na co se přišlo a co se také nepovedlo. Tak, rozdělil jsem to na několik částí, to už jsem říkal na začátku. Začneme tím, co se nezdařilo. Potom si budeme povídat, co se naopak zdařilo, kdy se po 7 letech nabírání dat fyzikové dopočítali konečně po 50 letech objevu, na který se říkám 50 let čekalo, a to byl takzvaný Higgsův bozon, o tom si něco ještě víc povíme. Loni za to pan Higgs, který je Angličan, žije v Anglii, tak dostal Nobelovu cenu. Pak obavy a fámy,
jak je to s tou spoluprácí s vojáky a s atomovkou, výrobou atomovky, jak je to vlastně s podílem CERNu. Černé díry, to znamená nějaký to nebezpečí, možný exotický částice. Další bude, co se povíme o očekávání, co se ještě, proč celý tenhle ten experiment se vyrobil za ty strašně velké peníze, co se od toho očekává. Takže můžeme pokračovat dál. Tak jenom zopakuju, že byl po 10 letech montáže v roce 2008 uveden do provozu. Tohle to jsou přebrané titulky z novin. Pokud se věci chtějí udalit některá tajemství vesmíru, budou se muset ještě chvíli počkat. Obří urychlovač nebude letos spuštěn, jeho stan byl odložen na rok příštího roku. Za spožděním stojí série několika problémů, kterým se nevyhnuly různé součásti tohoto zařízení. Došlo na havárii v urychlovači na několika magnetech, ukážeme si, vysvětlíme si proč. Připomenu toto, kde jsme se zastavili, kde jsme si vysvětlovali, proč jsou ty spojky pro jednotlivé magnety tak důležitý. Kde vidíme propojení samotných urychlovačů a tady už jsou, je vákuum, kryogenika, nízké teploty, helium, dusík, optokabely, elektrické kabely a celá řada dalších věcí. A tyhle ty spojky musí absorbovat ty dilatace při tom zmrazování a při těch eventuálních gravitačních otřesech. A slapový síl měsíce a celá řada dalších věcí. Došlo k tomu, že protože to převádí proud 7000 ampér, tak ty přechodové odpory se měří v pikoohmech. Kdo trošku ví něco o elektrotechnice, tak vám to něco řekne. Na to jsou speciální fyzikální metody, jak se to měří, je to nesmírně komplikovaná záležitost. A zřejmě se technikům na několika spojích nepodařilo ten spoj naprosto dokonale udělat. A když to běželo asi 6 dnů, všichni se radovali, že urychlovač běží, že to všechno funguje tak, jak si představovali, tak došlo k velkému výbuchu, doslova výbuchu. Tady na tom obrázku už je technik, který zkoumá jedno z mnoha poškozených míst. Takhle to dopadlo potom, jak to, když to vybouchlo, jak se to celé zhroutilo. Došlo k poškození celého jednoho sektoru, což reprezentovalo asi 800 metrů urychlovače. Poškodilo se několik set magnetů. Problém je v tom, že uteklo do tunelu jeden a půl tuny helia, což je poměrně dost velký množství. To je nedýchatelný plyn a trvalo 3 měsíce, než se vyčerpal z tunelu, aby tam vůbec lidi mohli přijít. Další několik týdnů trvalo ohřátí těch všech součástek, aby se na něj dalo pracovat, takže trvalo poměrně dlouho, než se lidi vůbec dostali do toho poškozeného místa. To se muselo uzavřít, všechny magnety vyvozit zpátky ven, vyměnit a ta oprava celá trvala celý rok, bylo to nesmírně, víc jak rok, bylo to nesmírně nákladný a náročný. Pracovalo se tam 24 hodin denně a všechny soboty neděle nepřetržitě bez jakýkoliv přestávky. Takže tady si můžeme přečíst, za poruchu urychlovače může pravděpodobně vada jednoho z 10 000 spojů, jež mají zajistit propojení mezi supravodivými magnety. Jakmile totiž to ztratí supravodivost, že stoupne teplota, tak těch 7000 ampér, který protékají vodičem, způsobí, že ty vodiče vybouchnou. Přemění se tak rychle na teplo, že prostě se to všechno splíní a vybouchne to víc jak klasický nějaký prachový nálože. Problém byl, že se vytvořila trhlina, v tunelu se uvolnilo helium, používané k lazení. Odhadovaná cena opravy největšího urychlovače bude stát nejméně 21 milionů dolarů, jo, 420 milionů korun. Při výbuchu uteklo ještě víc, do tunelu 2 tuny helia, poškozen byl jeden sektor, to odpovídá 800 metrů v tunelu. Protože jsme si řekli prase při minus 271 stupňů, trvalo to několik týdnů, než se
než stoupá teplota, aby se mohlo pracovat. Čerpání hela jsme si kletovalo 3 měsíce. Kontrola celého urychlovače je několika tisíc spojů. Pro zajímavost, při té přijetosti se zkontrolovalo všechny spoje na těch 27 km a našlo se 7 dalších potenciálních míst, kde by to mohlo vybouchnout. Takže se to celé muselo překontrolovat a opravit. V pátek 20. listopadu 2009 se podařilo celý LHC urychlovač zprovoznit, najel se na tu počáteční malou energii, který se to testuje, a postupně se to zvyšovalo až na těch 2x3,5 TW, kdy to potom fungovalo dalších 6 let bez poruchy až do nedávné doby, kdy se plánovala 2letá odstávka, protože kvůli radiaci se musela vyměnit celá řada dílů, které byly poškozené, jak v těch detektorech, tak na urychlovači. A mnoho částí elektroniky se vylepšilo, to by byl plánovaný tzv. Upgrade. Nicméně se nabralo velké množství dat pro fyziky z celého světa, takže se podařilo, jak jsem říkal, předloni a loňským roce dokázat, že Higgsův bozon, kvůli kterému se to celé stavilo, skutečně existuje, a pan Higgs dostal Nobelovu cenu. Takže to byl problém s magnetem a s poruchou v CERNu. Takže to začalo neslavně, nicméně se to napravilo a pokračovalo se dál. Další velká fáma, která vznikla krátce po spuštění CERNu, při těchto velkých energiích už vznikají tzv. Neutrína. No těch jste určitě něco slyšeli taky, že k nám přilítávají ze sluníčka, vzniká to při těch nejsilnějších jaderných reakcích. A neutrino má tu vlastnost, že tak malý a má takovou energii, že pronikne veškerou hmotou. Prolítne zeměkoulí, aniž by na cokoliv narazilo. Těch srážek neutrín se hmotou je tak nepatrný množství, že je velký problém je zdetekovat. A protože CERN dokázal produkovat neutrína a protože v laboratoři Gran Sasso v Itálii ve vzdálenosti 732 km od CERNu, mají podzemní velikánský detektor, kde 150 000 detekčních desek, který ty neutrína chytají, tak si fyzikové řekli, že zkusejí poslat neutrína skrz zeměkouli přímočaře do Gran Sasso, jestli se jim podaří a jestli se opravdu dokáže, že ty neutrína tam doběhnou v takovém stavu, v jakém byla vyslána scénu. Tady vidíte, že výška nad zemí tý tětivy je 11,4 km. Jo, v takové hloubce ten svazek běžel, v té dílce 730 km. A skutečně se to po krátké době podařilo, že detektory v laboratoři v Itálii Gran Sasso začaly detekovat neutrina, které tam byly vyslané z CERNu. A překvapení fyziků se stala jedna nemilá záležitost, protože ty neutrina tam přiběhly o něco rychleji, než je rychlost světla. Takže to všem zamotalo hlavu, protože z Einsteinovy teorie relativity a speciální teorie relativity vyplývá jednoznačně, a bylo to mnohokrát experimentálně prokázáno, že nemůže existovat vyšší rychlost, než je rychlost světla. Ty experimenty trvaly 3 roky. Těch experimentů bylo vytvořeno 15 000 a všechny ty měření ukazovaly stejný, že částice tam doběhnou o několik málo pikosekund nebo nanosekund dříve, což reprezentuje při rychlosti světelná dálka 12 metrů, takže jako 12 metrů dřív tam ty částice dorazily. Protože nemohli najít chybu, nemohli se dopátrat příčiny, proč tato anomálie nastala, tak poprosili fyziky z celého světa, ohlásili tento experiment, že se skutečně zdá, že neutrína běhají rychleji než je rychlost světla, což by byla pro fyziky velká rána, protože by to nabouralo standardní model do té doby fungující a silně by to nabouralo Einsteinovu speciální teorie relativity. Nebylo to ohlášení jaksi objevu, že neutrína jsou rychlejší, ale že toto bylo naměřeno a fyzikové byly požádání, aby se hledala závada. Rozdělilo to fyziky na 2 tábory. Jedni tvrdili, že je to nesmysl, že tam je závada, že je tam chyba v měření.
Takže se řeklo, že se musí takový místo vytvořit na Zemi ještě jedno, uvažovalo se o Japonsku, a že to budou měřit jinýma přístrojema a jiná skupina lidí, aby se vyloučili chyby. Krátce na to se chyba objevila. Takže tady si o tom můžeme přečíst. Ten nepatrný rozdíl byl 60 nanosekund, jo? A to, což je těch 12 metrů, který jsem řekl. 15 000 pozorování, 3 roky vědecké práce. A stalo se to, že v aparatuře se tyhle ty rychlosti už neměří pomocí elektrických vodičů, ale pomocí světlovodů. Protože elektrický vodič je takzvaná spožďovací linka a při těchto rychlostech už se projevuje negativně a velmi těžko se dopočítává zpoždění toho signálu, který vede elektrickým vodičem. Když to v tom optickém vedení k tomu indukčnímu zpoždění nedochází. A při těch spojích, to řada z vás bude vědět, na těch konektorech světlovodů ty kontakty nebo ty plošky musí být naprosto čistý a u jednoho nebo u dvou vodičů u těch světlovodů bylo ne úplně čistý přechod. Vznikl na tom odraz a ten odraz způsobil, že aparatura to vyhodnotila v chybném čase a ve výsledku to ukázalo náhodně těch 60 nanosekund kratší čas, než měl ukázat. Takže se chyba objevila. Teda nečistota, takže fanouškové Einsteinovy teorie relativity si mohou odechnout, šlo o technické nedopatření a fyzikové Einsteinovy mohou klidně spát, protože rychlost světla se nepodařilo překročit. Takže to byl druhý jakoby nezdár v CERNu, na který se krátce na to přišlo a napravilo se. No a teď, co se zdařilo. Před 50 lety, dneska 51 lety, tehdy mladý anglický fyzik, pan Higgs, předpověděl, že musí existovat ještě další částice, která se musí někam napasovat do standardního modelu, aby vůbec ten standardní model mohl platit. Ten totiž dokáže popsat většinu událostí, která se děje ve hmotě, které se dějí ve vesmíru, ale neumí vysvětlit zhruba tři věci. Ono jich je víc, ale řeknu ty tři nejhlavnější. Neumí popsat, proč částice mají hmotu, neumí vysvětlit gravitaci, vůbec proč je gravitace, a tak, a teďko to třetí, honem. Jo. Pro mikrosvět platí Planckova teorie kvant a pro makrosvět platí Einsteinova speciální teorie relativity. A vzájemně křížově ty matematiky vzájemně nefungují, čili pro popis událostí v makrokosmu nelze použít matematiku, která se používá pro popis částic a naopak. Což je velký rozpor a proto je jeden z důvodů, proč se jsem vystavěl, aby se hledala tzv. Sjednocující teorie. Bude to zřejmě ještě na mnoho let práce pro mnoho lidí, protože se to zatím nedaří. A to přiblížení k tomu měla způsobit objev toho Higgsova bozonu a 50 let se hledala cesta, jak tu částici objevit. Nevědělo se donedávna ani v jaké energetické hladině těch částic se pohybuje, čili to její hledání bylo velmi obtížné. Nevědělo se vůbec kde, jako kdybyste hledali houbu jednu jedinou, která roste v nějakém lese a nevíte, v kterém lese po celém světě roste. Například, no, takový případ, že jsem vymyslel celou řadu. Bylo to velmi obtížné. Takže po několika letech nabírání dat na detektoru ATLAS a na detektoru CMS bylo nutné použít dva detektory a dvě odlišné metody měření, aby se mohlo potvrdit, že ta částice skutečně existuje. Takže po několika letech nabírání strašný kvantu dat a strašně dlouhého počítání se prokázalo s 99,9 za desetinou čárkou procentuální jistota, že ten Higgsův bozon skutečně existuje. Ta pravděpodobnost už je tak vysoká, že se to ohlásilo jako objev a potvrzení a vysvětlení, proč částice nebo proč hmota má gravitaci. Je to jenom
první krůček k tomu vysvětlení, proč ta gravitace je. Je teorie o gravitonech, to jste jistě slyšeli, a zatím není vysvětleno, proč, když to pustím na zem, tam to spadne jenom jedním směrem, proč gravitace závisí na množství hmoty, proč čas podléhá gravitaci, proč je proměnný, čím je větší gravitace, čím je větší hmota, tím kratší je čas. To jsou všechno věci, na které ten standardní model umí odpovědět. A všechny ty experimenty jsou nastaveny proto, aby se na to postupně přišlo. Božská částice, no, to bylo nazýváno proto, že se hledalo 50 let a mnoho fyziků už říkali, no to je dobrý, jestli ten Bůh vůbec existuje a jestli vůbec si nepřeje, aby ta částice byla objevená. Takže to nabralo tenhle nepříjemný nádech, ale skutečně se podařilo ji objevit. Tady si to můžeme ještě přečíst. Takže 4. července bylo oznámeno a před loňským roce se tři fyzikové, kteří se na to podíleli s panem Higgsem, dostali Nobelovu cenu. Proč je Higgsův bozon tak důležitý? Je odpovědný za, jak jsme si řekli, za hmotnost částic a částečně vysvětluje, proč je gravitace. Tak tady něco trošku z odborné části z fyziky, hmotná skalární elementární částice. Její problém je, že trvá při vzniku strašně krátkou dobu, po pár sekundách anihiluje, zanikne a její možnost změřit díky tomu, že interaguje s ostatními částicemi, které trvají delší dobu a chovají se v ten moment nestandardně. Těch Higgsových bozonů při, dejme tomu, týdenní měření na cernském urychlovači, na detektoru, tak se jich tam podaří chytit tak 20, čili to nesmírně malý množství na těch miliardy srážek, které proběhnou. Takhle to vypadá znázorněný na už počítačový rekonstrukci. Tak a jdeme dál, protože jsme objevili, nebo posunuli se dál přes jeden největší objevu, který se na cernském urychlovači podařil. A to jsou obavy a fámy a častý dotazy od lidí, jak je to s tou spoluprací s vojákama. Jsme velmi často napadání, že se podílíme na vojenských výzkumech a na výrobě atomové bomby. Není to pravda. Zdůraznil jsem na začátku, že to slovo jaderný, který se ocitlo v 50. letech po vzniku CERNu, tak tenkrát tehdy skutečně se jednalo o jaderný výzkum, protože se začínalo a začínalo se s atomem jako takovým. A velmi brzy se to posunulo už do oblasti částic, takže už ještě koncem 50. letech se slovo jaderný už přestalo používat a dneska se to celý nazývá částicová fyzika. Ten vojenský průmysl jde úplně jiným směrem. Jim jde o to uvolňovat energii, která ve hmotě je skrytá, když to my tu energii dodáváme do těch jednotlivých částic, proto, aby jsme se dostali do nitratní hmoty. A s vojákama ten náš výzkum nemá ale pranic společného. Vojáci s námi nespolupracují ani skrytě, protože ty naše výzkumy jsou jim k ničemu. Jim jde úplně o něco jiného. A přestože se jedná o nesmírně velké energie, tak se to tak jde o jednotlivé atomy. Jeden teraelektronvolt udělený jednomu protonu odpovídá energii jednoho letícího komára. Takže ve skutečnosti ta energie je nepatrná a vojáci pracují s energiema exponenciálně mnohonásobně vyššíma, oni tu energii uvolňují. Takže je to teda, buď jsou to vojáci, anebo mírový výzkum zúčastněných zemí. O těch vojácích jsme si už řekli, takže z toho názvu jaderná si plno lidí myslí, že s vojáky se spolupracuje. Radiace. Jsem často čelí kritikům a různým zeleným aktivistům, že produkujeme radioaktivní záření. Skutečně v CERNu vzniká velmi silný radioaktivní záření, ale jeden z důvodů, proč jsem řekl, že je ten urychlovač vybudován 100 metrů pod zemí, aby se to záření na povrch nemělo možnost dostat. Navíc ty opatření jsou tam tak přísný, že nikdo z nás s tou radiací
nemůže přijít do styku. Všichni, kdo pracujeme v CERNu, tak obdržíme takovouhle kartičku, takzvaný film badge, obsahuje nějaký mikroprocesor, nějaké elektronické prvky a nějaký detekční zařízení, který umí načítávat radioaktivitu, kterou bychom nazbírali. Jednou měsíčně se musí elektronicky vyhodnocovat, jde to přespočítat automaticky do pracoviště, která se tou radiací zabývá a sleduje každého z nás, jestli jsme nepřekročili povolený roční limit, který je, znamená 2400 mikrosievert. Tohleto zařízení je při výstupu z té 100-metrový hloubce z urychlovače, když se potom jede výtahem nahoru. Kdyby někdo přišel do styku s tou radiací, tak se musí postavit na to zařízení nohama, rukama se chytit tohle zařízení a změří mu to, kolik radiace má nabráno a jestli musí do nějakého očistního zařízení. Normálně se to nikomu nestalo, neděje se to tam, to je prostě pro bezpečnostní důvodů, kdyby došlo k nějaký haváry. Radiace je v okolí urychlovače jenom tehdy, když probíhají svazky, když dochází těm srážkám. Když je to vypnutý, tak tam žádná radiace není. Vzhledem k tomu, že je tam celá řada dalších pomocných radioaktivních zařízení, které slouží ke kalibraci na mnoha úrovních, jsou tam různý pevný zářiče, radioaktivní cezium a další, takže přeci jenom pro nějakou kalibraci zařízení musíme ty zářiče brát do ruky, tak potom se musíme nechat změřit. Vstup do toho podzemí se děje přes tohle vstupní zařízení, kde se to tam zastrčí, otevřou se dveře, vstoupíme do přechodové komory a protože nám všem vyfotografují oko, ta iridografie, tak se přes oko sejme, jestli jsme to skutečně my, a teprve potom se otevřou vstupní dveře a můžeme vejít dovnitř. Je to proto, že na minulém urychlovači, kde byly energie daleko menší a nebezpečí zdaleka takový nehrozilo, tak jsme měli pouze magnetické kartičky, ale bylo tak si známo, že magnetické kartičky se půjčují někomu, aby se tam mohli podívat lidi, kteří tam nepatří. A protože to zařízení je dneska daleko náročnější, daleko dražší, daleko chvolostivější a daleko nebezpečnější, je tam celá řada jedovatých plynů, několik kapalní dusí, kapalní helium, kapalní argon. Každý ten plyn se chová při havárii jinak, musíme procházet pravidelně velmi složitýma školeníma a zkouškama, takže není možný připustit, aby se tam dostal někdo, kdo by se tam v případě havárie neuměl jaksi adekvátně chovat a mohlo by to dopadnout špatně. Tak jediná možnost, jak zamezit, je vyfotovat tam oko, protože otisk prstu se dá sfalšovat. Jo, na nějaký detekční zařízení se dá přeložit otisk někoho jiného, když toto oko sfalšovat nejde. Takže je zamezeno, aby skutečně se tam nedostal nikdo jiný. Ta bezpečnost práce a hlídání radiace je v CERNu tak vysoká, že není možné, aby došlo k nějakému úniku. Ta 100-metrová hloubka znemožní, aby jakákoliv radiace pronikla tak vysoko skrze minu nahoru a i přes filtrovaný vzduch uteče, tady je to někde napsaný, zhruba 10 mikrosievert. 10 mikrosievert za rok, tadyhle. Takže proti přirození radiaci, která je způsobená kosmickým zářením, je to tak nepatrné číslo, že vůbec nestojí za to o něm uvažovat. Tak radiace. A teď jdeme dál. Černé díry. Jsme obviňováni z toho, že urychlovač produkuje tak ohromné energie, že při srážkách můžou vzniknout takzvané černé díry, které na sebe začnou nabalovat hmotu a pohltí postupně veškerou hmotu kolem sebe a mohou by pohltit nejenom zeměkouli, ale celou sluneční soustavu. Musím říct si, že zpočátku ty obavy měla celá řada i odborníků, i odborných fyziků. A přirovnal bych to asi ke stejné situaci, jako když se vojáci chystali k prvnímu pokusu s atomovou bombou. Tehdy samotní fyzikové varovali před tímhle experimentem, protože se tušilo, že ta energie, která se uvolní, bude ohromná. A mnozí se obávali, že do té jaderné reakce se zapojí postupně veškerá hmota a že by skutečně celá zeměkoule mohla vybouchnout v jednom ohromným atomovým výbuchu. To se nepotvrdilo.
Dokonce matematikové pak to už uměli spočítat, přišlo se na to, jak se to dá spočítat. A ta si já to připomínám, protože ta situace je v dnešní době úplně stejná. Prokázalo se při měřeních a při srážkách na urychlovače LHC, při těch energií velkých, které můžeme vyrábět, že skutečně mikro černé díry vznikají, ale jsou na úrovni jednotlivých částic a ta jejich energie je tak nepatrná, že okamžitě anihilují, takzvaně zaniknou. Takže a vzhledem k tomu, že si fyzikové uvědomili, že částice, které k nám proudí z kosmu, které mají ještě větší energie, než produkuje urychlovač v CERNu, a nic se nestane, nic se neděje, takže je tím potvrzeno, že žádné nebezpečí ani ze strany CERNu nehrozí. Tohle jsou obrázky, jak si fyzikové představují, jak černé díry v kosmu ve vzdálených galaxiích vypadají. Hodně o tom píše fyzik Stephen Hawking, asi jste mnozí o tom slyšeli taky. Antihmota. Tahle fáma vznikla po tom, co byl vydán román Dana Browna Šiframista Leonarda a pokračování Anděle a démoni. Ve špičkovém švýcarském výzkumném ústavu CERN je nalezen brutálně zavražděný vědec, který se aktivně podílel na výrobě antihmoty. A podle románu šlo o velké množství, že kdyby ho někdo ukradl a pustil do světa, tak by došlo k tomu ohromnému výbuchu, že ta antihmota by anihilovala s hmotou Země, celého světa a zanikl by život na Země kouli. Je to samozřejmě totální nesmysl, nicméně ten román byl tak poutavě napsaný, že k nám začaly proudit tisíce dopisů a výhružek a varování a snah o to, aby se skončilo s experimentama, které můžou skončit špatně. Tak antihmota se skutečně v CERNu vyrábí. Minulý urychlovač, který tam běžel 10 let a skončil v roce 89. Ano, 89. Tak se tam srážely elektrony a pozitrony. A pozitron je antihmota k elektronu. A vyrábí se uměle, v normálních podmínkách neexistuje. A teprve po srážkách elektronu a pozitronu dojde k tomu, že se co si vyprodukuje při těch srážkách, ale hlavně dohromady tyhle dvě částice takzvaně anihilujou za uvolnění energie. A antihmota existuje, jak je elektron a pozitron, tak existuje proton a antiproton, v CERNu se už umí dneska vyrobit. A každá částice má adekvátně stejnou částici s opačným elektrickým znamínkem, kde, jak říkáme, normálně neexistuje, ale v CERNu se umí vyrábět. Ale v tak nepatrné množství, že vůbec není o čem mluvit, že při vzniku za velmi krátkou dobu ta částice se, antičástice si najde svoji částici v přirozeném světě a zanikne. Takže ani tady nehrozí žádné nebezpečí. To zařízení, které vyrábí antihmotu, je tady na obrázku. Je to zase někde hluboko pod zemí a ochráněný tak, aby nemohlo k ničemu dojít. Poslední takové varování, které běží od mnohdy takzvaných odborníků, jsou takzvaný strangelets. Někteří fyzikové nebo někteří lidé předpokládají, že při těchto srážkách můžou vzniknout hypotetické částice, překladu to znamená podivnůstky, jsou to hypotetické strašně malé kousky hmoty a údajně mají mít takovou vlastnost, že pokud při té srážce vznikne, tak se začne řetězit tím, že při interakci s jinýma částicema, s kterými se setkají, dokážou ty ostatní částice, které jsou přirozenou částí hmoty, přeměnit na stejně fungující nebo stejný mechanismem působící další tyhle ty podivné částice a že by mohly geometricky narůst tak, že by pohltily postupně veškerou hmotu a tím by zase zanikl život. S touhletou teorií přišli dva profesoři, ale problém je, že nebyli z oboru fyziky, ale byli to právníci. Takže, jak tady píšu, staré známé Ševčeviče svého kopyta, je to planý varování, je to zbytečný se obávat, ze strany CERNu skutečně nehrozí jakékoliv nebezpečí.
Pro vaše ujištění, v CERNu se dneska dokážou uvolňovat energie 10 na 13 elektronvoltu a z kosmu z několika souhvězdí k nám se proudí energie 10 na 23 a na 24. V exponentu je to mnohonásobně víc. V Argentině bylo vytvořeno na mnoha tisíci kilometrech čtverečních neskutečné velké množství speciálních detektorů, který přes zařízení, které je umístěné v kosmu, něco podobného, jako je ta, teď jak se na ní lítá na tu meziplanetární stanici, tak je taková menší umístěná na jedné raketě, kde pomocí antén se měří energie přiletajících částic a jestliže to přijde, ono to není pravidelné, je to v určitých zvucích po několika týdnech, po několika měsících celá nepravidelně. Když se přilítne se souhvězdí Lva nepředstavitelný množství strašně silný částic energie 10 na 24. A protože je velký problém zase přesně určit, kam dopadnou, v jakém časovém období, tak tato družice, která má zařízení na detekci, se pošle na Zem signál do CERNu a tam upozorní v Argentině na všechny ty detektory, aby se uvedly do činnosti a plošně na tisíci kilometrech čtverečních se ta energie detektuje a učí se s ní lidi pracovat. Takže na tom vidíme, že na Zem přilítávají energie daleko vyšší, než co je v CERNu a nic se neděje a je to tak odjakživa. Lidé umějí dneska pracovat s velkýma energiema, ale ta příroda to umí ještě pořád daleko líp. A protože další zvýšení energií, aby se dal proniklo do hmoty, bude nesmírně finančně a časově náročný, tak se fyzikové učí pracovat s těma energiema, které dostáváme z kosmu zadarmo a počítá se s tím, že se vybuduje na oběžné dráze podobné detekční zařízení, jak je v CERNu, aby se začal umět pracovat s těma energiema, které z kosmu přivítávají zadarmo, takzvaně. Tady je na obrázku obrázek, jak si fyzikové představují, že pokud strangelec existují, tak budou vypadat asi takhle. Je to v okamžiku anihilace, kdy interagují s okolní hmotou a brzy zaniknou. Očekávání, to je poslední asi část, který se dneska budeme věnovat. Od března letošního roku po dvouleté přestávce se znovu pustil urychlovač do provozu. To je ta přestávka, o které jsem mluvil, kdy se dva roky vyměňovala celá řada komponent. Naše část, o kterou se staráme, my máme na starosti veškerou zdrojovou část pro napájení tzv. Hadronového kalorimetru. To je ten válec, který váží 7000 tun, trvalé umístěn pod zemí. Je v něm spoustu optiky, spoustu takzvaných scintilátorů, který detektují průlety částic, spousta radiačních, kalibračních prvků, fotonásobiče, plno elektroniky. A jenom pro zajímavost, vodičů napájecích a signálových na tom hadronových kalorimetru je 90 tun mědi v drátech. Takže si na to můžete představit, že to je nepředstavitelný tisíce kilometrů napájecích a signálových vodičů, který čtou data z toho detektoru. Takže letos jsme museli vyměnit veškeré zdroje, protože za těch 10 nebo 8 let provozu zestárly, bylo potřeba je posílit pro nové výkonnější části, které byly nahrazeny. Tady jsme si říkali, že naše chápání vesmíru je neúplné, standardní model fundamentálních částic a interakcí shrnuje sice co víme hodně, ale na plno otázek odpovědět nedovedeme a to jsou všechno věci, které čekají v CERNu na objevy. Vzhledem k tomu, že ten standardní model nedokáže popsat veškerý děje, co se dělo ve hmotě a ve vesmíru, tak fyzikové dlouhou dobu už pracují na vytvoření na tom sjednocujícím modelu a protože matematici jsou nedočkaví, tak vytvořili před mnoha lety takzvanou strunovou teorii. Přišli s tím, že částice vlastně neexistují, že veškerá hmota se může představit jako nepatrné strunky, které vibrují na různých frekvencích a tím jsou dány vlastnost, těmi frekvencemi je dána vlastnost hmoty. Problém je v tom, že ten matematický model byl vytvořen uměle, aby to vyšlo.
A aby to vyšlo, tak se museli přibírat do toho matematického modelu další dimenze, tak aby to platilo pro všechny popisy, jak makrosvěta, tak mikrosvěta, tak muselo být přibráno až 10 na až 16 dalších dimenzí a jak známo, my se pohybujeme v třídimenzionálním prostoru v závislosti na čase. Takže aspoň pro mě je to velmi těžko překousnutelná záležitost, nedovedu si představit, tak ve čtyrozměrném prostoru potřebujeme 16-dimenzní matematiku, abychom dokázali popsat čtyrozměrný prostor. Jeden z těch stěžejních úkolů objevu na detektorech a na urychlovači je hledání sjednocující teorie pro makrosvět a pro mikrosvět. To už jsme si říkali, že za standardní model nevysvětluje gravitaci, nevysvětluje hmotnost částic a že je nutný ten Higgsův bozon a Higgsovo pole do určitý míry něco vysvětluje, ale zdaleka ne všechno. Takže to je asi všechno. Jo, ještě jsem slíbil, nebo říkal jsem si, že bych vám ještě pustil na závěr pro zajímavost počítačovou simulaci, jak by to vypadalo, kdyby zeměkouli pohltila černá díra. Proběhlo všechno daleko rychlejce. Tak rychle, že bychom si to ani nestačili uvědomit. Tak, nevím, asi už je to dost pozdě. Jestli ještě máte někdo zájem se zeptat nějakou otázku, co by vás zajímalo, tak budu se snažit odpovědět. Prosím? Já jsem se chtěl zeptat, jestli byste mohl říct konkrétně, co se vpouští do toho okruhu, jaké částice, co to konkrétně je? Vzhledem k času jsem plno věcí neřekl, tak budu se snažit odpovědět. Tenhle urychlovač je postaven na to, aby v tom mohly běhat jak částice, tak antičástice. V tom původním urychlovači LEP běhaly protony a pozitrony a vzhledem k tomu, že mají opačný znamínka, tak mohly běhat elipsoidní trubici. A jakoby v jedné trubici, protože ty fokusující a zahýbací magnety působí pro to zahýbání na tu zápornou a kladnou částici stejně, takže dokázali se jedním magnetem zahýbat dohromady. Pokud pouštíme proti sobě částice, tak potřebujeme každou trubici udržovat v samostatném magnetickém poli, protože jedno běží doleva, jedno doprava, takže musí být opačná polarita magnetu. A tenhle ten urychlovač, který je postaven, umožňuje, jak jsem říkal, jak antičástice a částice, tak jenom částice proti sobě. A vzhledem k tomu, že proton má 2000x větší hmotu, než má elektron anebo pozitron, tak ta výtěžnost při srážkách je daleko větší. Takže se pouštějí proti sobě protony a ty se pouštějí do toho tím způsobem, že se z vodíkové lahve, kde vodík upustí trošku plynu, pomocí magnetických separátorů se udělí elektrony, takže vzniknou samotní protony. Ty se pomocí magnetických vyhybek akumulují v tzv. Akumulační prstenci a když je jich dostatečný množství, tak se pustí do před urychlujícího prstence o vyšší energii, kde se naskládají do těch jednotlivých benchů, pak se pustí do ještě většího, aby se jich naskládalo dostatečný množství a když jich je dost, tak se pustí střídavě jedním směrem a druhým směrem, naplní se urychlovač obě trubice 2808 benchů jedním směrem, druhým směrem a když jsou tam všechny a urychlí se na tu energii dvakrát v současné době 6,5 teraelektronvoltu, ta srážková energie 13 teraelektronvoltu,
tak se na těch srážkových místech pomocí magnetu vychýlej takzvaně o nenulovém úhlu nepatrně proti sobě, aby se v tom místě ty srážky sražily. Ty srážky, vyhýbací magnety jsou umístěny, nebo řeknu takhle, ten urychlovač není samotný kruh, skládá se z 8 oblouků a z 8 200-metrových rovin. Ty roviny slouží k tomu, aby na tom byl postavený ten detektor a na začátku na začátku a konci těch 200-metrových roviny jsou umístěny ty vyhýbací magnety, které čapnou ty protony, malinko je vychýlejí proti sobě, aby se přesně uprostřed sražily v co nejmenším průřezu toho sečního průřezu, aby byl co největší vítěznost srážek. Toho množství vodíku, který je potřeba na ty srážky, tak za rok se spotřebují na všechny srážky všech protonů, který proběhnou urychlovačně se spotřebou, a pozor, dávejte pozor, 2 nanogramy vodíku. Čili je to nesmírně malé množství. Už z toho plyne, že žádný nebezpečí nehrozí. Ty energie jsou sice malý, ale znamená to v tom strašně malinkém průřezu, tam je ta energie velká. Ale co se týče, ještě řeknu takhle, pokud naskládáme všechny těch 2808 benchů s těma 10 a 11 protonama vynásobeno, to vyjde strašně velký číslo, urychlíme na těch 13 elektronovoltů, tak v ten moment mají akumulovanou energii, aby jsme si to představili, 40 tunového zařízení jedoucí rychlostí 150 km hodně, což představuje vlak TGV. Takže kdyby se to srazilo, tak to udělá velkou neplechu. Takže urychlovači je spousta hlídacích mechanismů, aby se něco takového nemohlo stát. Jak jsem říkal, po 10 hodinách srážek, kdy ta čestnost po srážkách už klesne a výtěžnost je malá, tak se odvedou magnetickými výhybkami do skály a do zařízení, který absorbuje tuto energii a přemění do tepla hluboko pod zemí. Takže takhle to funguje a pardon, napomněl jsem vysvětlit, co tam v současné době má. Ten urychlovač je ještě schopen urychlovat takzvané olověné ionty, ty mají proti protonům ještě větší výhodu, že mají ještě větší hmotnost a energie při těchto možnostech magnetů a nízkých teplot a všechno, co k tomu slouží, dosahují ne 13 teraelektronvoltů, ale 1650 teraelektronvoltů. Ty experimenty s olověným jonty ještě nebyly, ty teprve čem čeká, až se naberou data na těch 13 teber při protonách, že tam ty protony z vodíku. Tak ještě nějaký dotaz? Ano? Myslíte, že bude na Zemi postaven ještě větší urychlovač? Ta Čína například oznámila nějakou ambici v budoucnu stavět něco podobného? Ano. Tenhle urychlovač, který je zatím postavený, největší na světě. Uvažuje se, protože jasně je, že plánovaná doba pro měření je do roku 2028 a pak je jasný, že to musí pokročit někam dál. Takže v současné době se uvažuje o výstavbě urychlovače, který bude mít energii 100 teraelektronvoltů, měl by být taky v Ženevě, protože těžko budovat na světě dneska jiné zařízení, muselo by se začít od začátku, tady už je ta infrastruktura hotová. A vedl by zhruba v tom místě, co teď je, ale vedl by pod Ženevským jezerem až pod pohoří Salé, v té na druhé straně v Ženevě, to co jsme viděli pohoří Jura, tak za Ženevským jezerem je pohoří Salé. A ten okruh by byl 100 km ve 100 metrový hloubce. Problém je, ta energie, kterou je možný použít, je daná poloměrem, protože je to limitováno technickými možnostmi magnetů. Ten svazek, který se urychlí na nějakou rychlost, tak ztrácí energii při tom ohýbání magnetama. Čili je to kompromis. A energie, kterou umožní současná technika, magnety, které máme s teplýma magnetama, by to vůbec nešlo udělat, musel se použít supravodivý. A předpokládá se, že za těch 20 let, kdyby se to začalo budovat znova, ten nový urychlovač, že se dosáhne, že se objeví nový supravodivý materiály a že bude možný dosáhnout magnetického toku, nebo síly toho magnetického toku v těch magnetech ne 4 nebo 6 tesla, ale 40.
což je dneska pro fyziky naprosto zatím nepředstavitelná záležitost, ale předpokládá se, že to už za to 15 let bude možný. Takže při průměru 100 km a při těch síly magnetického pole 40 Tesla bude možný dosáhnout energie 100 teda elektronvoltů. Další úvaha je, že se bude budovat a buď v Japonsku, anebo taky v CERNu, takzvaný lineární urychlovač, který bude zhruba nějakých 40-50 metrů pod zemí. Je to rovná lejna 60 km dlouhá. Z každé strany se bude urychlovat lineárně částice a budou se srážet uprostřed. A tím, že nebudou ztrácet energii na tom zahýbání, tak na kratším úseku bude možné dosáhnout srovnatelných nebo větších energií. S tím, že četnost těch srážek bude daleko nižší, protože v současné době na těch lineárních urychlovačích je možný dosahovat zhruba 2 srážky za vteřinu, když to tady proběhne 40 MHz za vteřinu, jo, 40 milionů za vteřinu. Takže to je asi odpověď. Čeká se na Japonsko, protože Japonsko je v oblasti detekce částic neutrín. Japonsko má největší detektory pro detekci neutrín ze sluníčka. Možná jste slyšeli o projektu Kamiokande, to už tam běží spoustu let. Hluboko pod zemí, zase v několika metrech hluboko, je vytesená ohromná kaverna ve skále, která je obložená milionama fotonásobičů, je napuštěná ultradestilovanou vodou a v té ultradestilované vodě se detekují neutrína, které prolítnou ze sluníčka. Tu a tam nějaký synteraguje s vodíkem ve vodě, s částicema, s vodou a promění se na foton. Fotonásobič to zadetekuje a zase počítače rekonstruujou z celý tý, z toho poloměru, z toho průměru té koule, kde to nastalo, co se tam děje, kde se počítá energie, spin a celá řada dalších věcí, které s tím souvisí. Takže ještě nějaký dotaz? Co pak? Co se stane, když se srazí dva elektrony? Ano, když se srazí dva elektrony. Něco podobného, zase to interaguje, rozpadnou se na částice daleko menší, ale ty energie jsou daleko menší. Tyhle experimenty běžely v CERNu před 15-20 lety, jak jsem říkal, kdy se tam srážely elektrony a pozitrony. Jak jsme si ukazovali ty čtyři síly, které v přírodě působí, to je ta silná jaderná, ta elektrická, jaderná slabá a gravitační, tak ta silná jaderná, ta působí zjednodušeně, prosím řečeno, ta působí v jádře, ten proton je složen ze tří kvarků, tak ty jsou vázány tou silnou jadernou, tou silnou jadernou reakcí a ta slabá jaderná, ta se děje v elektronech, to jsou ty elektrony, tam ty vazební síly jsou daleko menší, jo? Takže to je odpověď na ty elektrony, co se s ním stane. Je to něco podobného, ale za daleko menších sil, daleko menších energií. Ano? Já jsem se ještě chtěl zeptat, jakým způsobem jsou pozorovány ty částice, které tam vznikají? Ano, já slyším na přílu. V tom atlasu, jak jste říkal, tak tam jsou ty různé vrstvy, kterými detekujete jednotlivé částice, které tam vznikají. A jakým způsobem je to pozorováno? Jakým způsobem je možné je vlastně vnímat? Ten detektor samotný, představte si to jako slupky cibule, jo? Prostě jsou menší, větší, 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 větší. Každá ta slupka reprezentuje jednu část detektoru, je to proto, že, jak jsem říkal, při době srážky vznikne strašná kvanta všech možných druhů částic. Většina z nich takzvaně anihilují po pár centimetrech průletu, trvají pikosekundy. A už tam je nutné detekovat, čili ty vnitřní detektory jsou schopné zachytit částice s krátkým poločasem rozpadu na milimetrech, centimetrech, decimetrech, kdy měří jejich energii a jejich zakřivení. A z toho se potom počítá, co to je vlastně za druh částice, co se tam děje. To jsou takzvané stripový a pixelový detektory. To jsou destičky polovodičů. Je to samé, co je dneska ve fotoaparátu, kde je to, dejme tomu, špereček, kde jsou miliony jednotlivých elektronických čipů, který umí reagovat na světlo zpravidla, nebo na průlet elektronem, nebo nějakou částicí
elektricky nabitou, změní vodivost v tom polovodivém přechodu a dají maticově signál na kraji, kde je to potom sbíráno a vyhodnoceno. Pak je dráhový detektor, který je zase složen z polovodičových detektorů, kdy prolítávají několika vrstvama, aby se měřilo zakřivení. To zakřivení se děje v mikronech. Výroba toho detektoru byla nesmírně zajímavá a složitá, protože se muselo počítat s tepelnýma dilatacema. Ten detektor je dlouhý 2 metry. Jsou to 4 zasunutý válce do sebe, asi po takových vzdálenostech. Takže průletem asi 40 cm to musí umět změřit zakřivení mikronech nebo ještě menších dimenzích, aby se umělo spočítat z toho magnetického pole, jaká částice, jakou energii, jaký zakřivení, jaký spin, jakou energii nese. Spočítat se z toho musí umět hodně, umí hodně, ale je potřeba znát hodně přesně to zakřivení. Pak přijdou hmotové detektory, to je elektromagnetický kamerometr, ty už se odlišují od těch vnitřních tím, že už ty elektrony zachytávají svoji hmotu. Ten elektromagnetický, to zachytávání se děje v kapalném argonu a zase se přeměňuje při průletu, čili část energie spolkne ten kapalný argon a vzhledem k tomu, že ta částice, ten proton nebo něco jiného prolítne tím argonem, tak se přemění na foton. Opět to zdetekuje nějaké zařízení na světlo a přivede se to ven. Pak přijde na řadu ještě hmotnější detektor, to jsou takzvané kalorimetry, kde se měří energie při průletu. Protože ta částice tam ztratí velkou část energie. Zase se měří její trajektorie, ale hlavně energie, která v tom detektoru zanechá. A pak poslední vrstva těch detektorů jsou takzvané mionové detektory. Miony jsou částice, které mají takovou energii, že prolítnou železem, skálou, sklem, čímkoliv, a běží dál a trvá několik set metrů, než se zarazí někde v té skále, než někam dolítnou. A je nutný, protože je známá energie toho v tom srážkovém místě, ta počáteční, tak je nutný sesbírat veškerou tu energii spočítanou tu uniklou a musí souhlasit. Čili je nutný počítat energii i v těch mionových komorách, v těch mionových detektorech. Takže všechny ty detektory jsou kruhový a slouží k tomu, aby všechny částice, které prolítávají na všechny strany, se změřilo maximum informací, co o těch částicích dalo. Mám dotaz. Vy jste říkal, že vlastně při těch srážkách vzniká až 200 druhů nových částic. Jo, jakou mají životnost ty částice, nebo co to je za částice, který tam vzniká, protože my z fyziky známe ty základní. Já odpovím trošku ze široka. Ten urychlovač LHC je taky nazývám stroj času. Proč? Pokud se umí uvolňovat takhle veliký energie, tak se při těch srážkách doceluje strašně vysokých teplot, jsou to miliardy stupňů, 10 milionkrát vyšší než se na sluníčku. A tím, že se proniká do nitra hmoty takhle hluboko, tak se vytváří částice, které už dneska v přírodě normálně neexistují. A existovaly takzvaně krátce po velkém třesku, pro Big Bangu. V okamžiku, vrátíme se na počátku, tak jak si fyzikové dneska představují, že je tvořen vesmír, nebo jak vznikl vesmír, z takzvaného velkého třesku. Dlouho se nevědělo vůbec, jak ten počáteční bod si představit, protože z ničeho najednou, aby vzniklo takhle velké, takovýhle kvantum hmoty a tolik energie, těžko představitelný. Pak Stephen Hawking přišel s teoriema o vákuu, kdy se pravděpodobně přišlo na to, že veškerá hmota je ukrytá ve vákuu právě tím, že hmota a antihmota spolu interagují a anihilují, zaniknou za uvolnění energie. To znamená, že ve vákuu za určitý volností může hmota vzniknout, že se rozdělí naráz na hmotu a antihmotu. A pokud se od sebe oddělí, tak separátně může fungovat hmota a antihmota vedle sebe. Krátce po Big Bangu vznikla strašně velikánské, jedna hrozně vysoká teplota a strašně velké množství těchto tzv. Exotických částic,
které v dnešní době neexistují, existovaly tenkrát a postupně se začaly spojovat kvarky, gluony, mezony, leptony, hadrony a spoustu těch dalších a dalších a dalších, jak vesmír stárnul a chladnul, tak se spojovaly hustší a větší a větší. A pak se začaly spojovat v protony, pak se začaly spojovat molekuly v atomy, pak molekuly, jak stárnul vesmír a jak to, jak chladl. Tehdy ten vesmírné teploty nepředstavitelně vysoký, 10 na 26 stupně Celsia nebo ještě vyšší. Dneska teplota vesmíru jsou 4 stupně Kelvina, to je to elektrické záření, o kterém jste určitě slyšeli. A pomocí těchto srážek a tyhle fyziky se umí ty, jako být proti proudu času a tím, jak se do nitra hmoty, tak se vytvářejí částice, které existovaly tenkrát na počátku vesmíru. Ale jakmile běží chviličku čas, tak zase velmi rychle schladnou, anihilují, interagují s okolníma částicemi a přeměňují se na něco jiného. Jo, čili je nutné při zkoumání v té hmotě umět pozorovat a změřit ty částice, které mají takhle kratěnkou životnost, že to byly ty původní. Proto se LHC nazývá, že je to stroj času, že se umí proti. Energie, které se dneska uvolňují v urychlovačích, umožnily jít proti proudu času, teď se nechci mýlit, nějaký mikrosekundy po velkém třesku, velmi krátce po. A to je, pak ta energie roste tak prudce nahoru, že zatím se tam neumí dojít. Jo? Čili dojít k tomu počátku asi nebude možný. Jo? Takže ještě něco? Existuje něco jako den otevřených dveří pro veřejnost? Ano. Jestli existuje den otevřených dveří? A samozřejmě CERN je otevřen komukoliv, denně, ročně tam proudí 10 000 návštěvníků. Každý víkend je umožněno celou sobotu a většinou ještě v neděli dopoledne, aby tam jezdili výpravy, jezdí tam školy, jezdí tam gymnázie, jezdí tam různé instituce vědecké, jezdí tam zájmové kroužky, soukromníci, kdokoliv. Z České republiky tam jezdí celá řada autobusů, pravidelně je možné to dohledat na internetu. Ta prohlídka trvá většinou jeden den, je možný vidět poměrně dost věcí, záleží často, kdy se časem trefíte, zrovna co je možný vidět, protože v okamžiku, kdy je cernský urychlovač spuštěn, tak se dovnitř dolů nesmí. Je tam radiace, nesmí tam ani odborníci. Je ještě v mezipatře, tak jsou asi zhruba 80 metrů podzemí, je několik podzemních velkých laboratoří nebo pracovišť, kde jsou shromážděny všechny ty napájecí a vyhodnocovací zdroje. Jsou tam počítačové haly, počítačové sály, kde se sbírají data. Mám tam také o zpracování pouště dál na povrch CERNu, kde je potom výpočetní středisko, kde jsou další zařízení. V CERNu je ještě umístěno takzvaný muzeum mikrokosmu, kde je popsán něco jako technický muzeum, kde je popsán počátek od počátku CERNu až do dnešní doby s interaktivními obrazovkama v mnoha řečí, kde si tam lidi můžou několik hodin procházet, prohlížet, seznámit se úplně ze vším. CERN je zajímavý tím, že je tam, že je všechno všem otevřeno, nic není utajovaný. Já když jsem se tam poprvé ukázal, tak to bylo ještě v době končící totality, tak jsme byli vychovaní k tomu, že nesmíme nic. A já jsem se tam na několika týden, když jsem tam byl, tak jsem se opatrně zeptal, jestli se smím něco vyfotografovat. Tak na mě tak podivně koukali, jako proč bych nemohl, a trvalo mi hrozně dlouhou dobu, než jsem se naučil, že tam všechno všem úplně otevřený, jak vidět, tak informačně, nic není utajovaný, žádný výzkum není utajovaný, je to všechno mírová záležitost, všem otevřená. Ty data, které se naměřejí, ty jsou směrujou pouze do vědeckých institucí, které se s tím jaksi zabývají, protože, ještě řeknu takhle, financování CERNu se děje tak, že každá účastnická země, která se účastní, přispívá do společné kasy tolika procenty ze společného rozpočtu, kolika procenty se podílí pracovně na všech experimentech. Česká republika, ač jsme jaksi velmi malí, tak se podílíme z celkových všech projektů, které v CERNu jsou 4%, což je poměrně dost na to, že jsme malinký a těch lidí se tam až neúčastní až tak moc.
že ty vlohy, nebo ten náš plat je poměrně značný a významný. Vstup se děl oficiálně na dvakrát, poprvé jako Československo, rok na to, to bylo akorát vyšlo v rozdělení, tak jsme tam podruhé vstoupili jako Česká republika a Slovenská zvlášť. Byla uzavřena mezinárodní smlouva, kterou garantuje česká vláda, takže každým rokem přispíváme, neřeknu vám kolik, nějaký desítky milionů korun ročně na společný projekt na měření v CERNu. Platíme vlastně za práci fyziků a tím pádem tím odpovídám na to, co jsem říkal předtím, že výsledky máme vlastně zaplacený a zpracovávají je ti, kteří je platí, takže znamená výsledky změření, které se nasbírají z detektorů, zpracovávají naše fyzikové jako jakoby odměnu za to, že jsme si to zaplatili. Ale jinak veškeré další informace, které z toho plynou, jsou veřejnosti přístupné. Zapomněl jsem ještě na jednu významnou věc, byla zmíněna na začátku v tom filmu, že velkým přínosem, co jsem vlastně přinesl, určitě víte, že web a internet vlastně dlouhodobě vznikl v CERNu. Veškerý přínos do počítačové techniky, to CERN produkuje takový množství dat, tak aby to bylo možné počítačové zpracovávat, tak bylo potřeba vlastně donutit výrobce k výrobě daleko větších úložišť datových, to znamená, že se z těch megabajtových úložišť se přešlo na tera, dneska ještě daleko vyšší na petabajtový, rychlost procesorů, několik vícejádrový procesor, aby byli schopni zpracovat takový velký množství dat. Velkým přínosem je do medicíny. V České republice několik vědců, kteří se už se spolupracují s CERNem, a ještě jsem zapomněl říct, že CERN neprodukuje aplikovanou fyziku, tam skutečně běží jenom základní výzkum hmoty. Je tam jedna jediná výjimka. Přínos do medicíny byl tak značný, že se nechtělo plýtvat s časem a před 2 lety se dokončila ohromná budova přímo v CERNu, která se věnuje radiační a diagnostické medicíně, protože veškerá diagnostika, radiodiagnostika, léčení radiační, což jsou všechny zhoubné onemocnění a mnohý další a další pochází z CERNu. Magnetická rezonance, CTčko, radiační terapie, protonový centrum v Praze, který je, to jsou přímý produkty CERNu. Takže dneska řada fyziků přímo lékařů, kteří jsou přímo v CERNu spolupracují s fyzikama a věnují se přímo hned ty výstupy, ty nové poznatky, které z CERNu jsou, tak jdou hnedka do aplikované fyziky do medicíny. Studuje tam celá řada našich mladých studentů z matfyzu, z techniky. Kdo má o to trošku zájem, není problém se tam dostat, takže plno našich mladých fyziků ještě během studií jezdí na stáže, na roční a dvouletý stáže do CERNu, kde se přímo podílejí na experimentech. Takže to všem otevření, kdo má možnost, chce se tam podívat, není problém to zařídit. Pan vedoucí vám může poskytnout moji mailovou adresu, kdokoliv mi chcete napsat, napište mi, můžu vám zprostředkovat jak webové adresy pro informace, které by vás zajímaly, tak pro eventuální uspořádání nějakého zájezdu, kdybyste se tam chtěli podívat. Jakou má spotřebu elektřiny? Ano, energie, která se spotřebovává v CERNu, je značná. Když běží urychlovač, tak to spotřebovává energii asi jako je celý jeden ženevský kanton, to je představme si jako celý Liberecký kraj. Aby bezproblémově mohl urychlovač běžet, tak je zásoben 3 elektrárnami, 2 z Francie a 1 ze Švýcarska. Takže to je asi všechno. Já vám děkuju za pozornost a třeba někdy se sejdeme znovu. Poprvé se tam dostavil, on to dělá čistě ze sportu, naprosto amatérsky. Nebere si žádný honorář, že je to úžasný, že je ochotný tohleto udělat. Já se chci ještě omluvit, jak jsem mluvil o CERNu, že tam došlo k nějaké chybě výbuchu, nám se tady nepodařilo zatopit, já jsem říkal spoustě lidí, jak si vzali, omlouváme se, no příště zatopíme, zjistíme,
co to způsobilo. Já bych vás chtěl ještě pozvat na jednu besedu, kterou chystáme v prosinci. Bude to trochu jiných dimenzích, a sice finančních. Je to návštěva Patrika Nachera o bankovnictví, o tom, jak si chránit investice, měla by se konat, zatím není domluvené datum. Zase bude bezplatná a měla by se odehrávat tady v tom malém sále. Bude to v programu prosince, pokud se to domluví, protože pan Nacher samozřejmě má velice plný kalendář, my jsme nabídli jenom 3 termíny, takže se to uvidí. Dneska se to domlouvalo, těšíme se na vaši návštěvu další, na naše pořady. A znovu ještě chci poděkovat panu Janu Weichertovi, ještě chci poděkovat manželům Šilhavým ze Staré Štace, protože jejich zásluhou jsme se seznámili a domluvili. Bez nich by tady pan Weichert nebyl. Hezký večer.